Takže tohle je návrh a mini model pro skleník inteligentní. Zde teda máme přepínač na manuál a automat. Tady se nám si můžeme manuálně zapnout čerpadlo a tady pak ventilátor. A tady se pak můžeme jakože vyjet oknama nahoru nebo dolů a máme tady pak na předvádění přímo tohle na ty okna, tohle pak ten ventilátor a tady pak čerpadlo na zavlažování. Tady potom na displeji teda vidíme, že tam se změní na manuál nebo na automat. Takže tady máme teda od sítě napájení, které nám jde sem na napájení centrál stupu, které se v případě nebezpečí zmáčkne. Pak tady máme jednofázový produjistič, který nám slouží k napájení čerpadla a ventilátoru. Pak tady máme zdroj 24V, které nám napájí tady pohon těch oken, kde máme připravený jeden směr tady a druhý směr tady, aby to bylo dopředu i dozadu, jakože okna nahoru a dolů. Pak tady máme zdroj na 5V, na 5V pro Arduino, které máme tam v krabici, se pak uvidí. A pak nám ještě napájí jakože ty kontrolky. Máme tam ještě teda dva senzory, jeden náměří teplotu a vlhkost, ta je v tom skleníku, a pak je tady ještě měření půdy. Senzor nemáme teďka zapojený v půdě, takže nám to nezobrazuje nic, ale jestli dá do půdy, tak nám zobrazí aktuální vlhkost půdy a podle toho se nám spíná čerpadlo na zavlažování. Takže teda manuál, ventilátor, čerpadlo. Takže zde teda máme jeden stykač pro řízení ventilátoru a druhý stykač pro spínání čerpadla. Dobrý, tak zmáčkni tu jedničku. Dvojku. Trojku. Čtyřku. Všechno funguje, dobrý. No, zde teda máme relátka, takže přijde nám signál z Arduina do relátka, které nám sepne pak stykač a nebo tady relátku na ten motor.